Dnes jsem připravena nabídnout to, co se v knihovně Jana Drdy bude dít v říjnu. A je toho dost. Nejméně 12 odpoledních akcí a několik dlouhodobých projektů a další. Týden knihoven je týden na začátku října, kdy knihovny v celé republice vyvíjejí zvlášť velkou aktivitu. A letos to bude na téma Braňte knihu. Začnou se scházet studenti virtuální univerzity třetího věku. Jestli chcete zbystřit svou mysl a ještě získat spolužáky, přihlašte se v knihovně. Zimní semestr začíná první přednáškou genealogie ve čtvrtek 6. října. Pokud se chcete setkávat s nadšenci pro staré texty, udělejte si čas každé pondělí od 16 hodin. První čtení z antiky začíná 3. října ve společenském sále knihovny. Říjnem také začíná skoro pravidelné odpolední čtení pro děti u knihožroutů a pokračuje už 5. ročník čárkovačky. Čtenáři dětského oddělení knihovny na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka už vědí, že je to soutěž ve čtení na hlas. No a každý týden v týdnu knihoven bude něco. V pondělí 3. října odpoledne proběhne v knihovně nenápadná událost, za kterou se ale skrývá hodně práce. Po několika měsíční přípravě bude spuštěn nový systém ochrany knih. Ve středu 5. října se vypravíme na poslední vycházku z cyklu Poznej svoje město. Název Po stopách flamendrů napovídá, že procházka by se mohla protáhnout. Vstupenky jsou k dostání od 19. září. Vycházky jsou zadarmo, ale mají omezený počet účastníků a všechno vědí v infocentru knihovny. Ve čtvrtek 6. října si můžete užít společné podvečerní čtení rodičů, prarodičů a dětí. Bude to u knihožroutů, to je oddělení pro děti ve školní ulici. Přijít můžete klidně už ve 4 a dát si třeba kávu, ale čtení a legrace kolem knížky Cesta psa barona za domovem začíná v 17 hodin. V pátek 7. října v knihovně na Březových horách můžete bránit knihu vlastníma rukama. Učebnice jsou přece také knihy. A vy si je můžete v knihovně pod odborným dohledem sami zabalit. V sobotu 8. října odpoledne proběhne v knihovně Jana Drdy slavnostní vyhlášení výsledků literární soutěže Příbram Hanuše Jelínka 2016. A bude to s plnou parádou, sečtením a občerstvením a za účasti paní Radky Denemarkové, která bude setkání nejenom zdobit, ale bude také číst z oceněných prací a mladým tvůrcům poradí a pomůže orientovat se ve světě psaní. Vlastně to bude taková tvůrčí dílna. Každý oceněný literát si odnese almanach 20. ročníku literární soutěže Příbram Hanuše Jelínka 2016. V týdnu knihoven bude také výprodej knih a také dobroty mlsných knihovnic a další a další. Říjen je měsíc pro duši. Cyklus pořadů s tímto názvem pořádá společně knihovna Jana Drdy a galerie Františka Drtikoa. 4. října to bude Himalajské dobrodružství. Setkání se Světlanou Nálepkovou, herečkou, zpěvačkou a cestovatelkou. Světlana Nálepková bude zpívat šanzony a vyprávět své dobrodružné příběhy z cest. Začátek v 18 hodin a pozor v galerii Františka Drtikoa. Další dámou, se kterou se v Příbrami můžete setkat, je spisovatelka a maratonská běžkyně Zuzana Součková. Pořad se jmenuje stejně jako kniha. Když se dáma rozběhne, deník běžkyně v nejlepších letech. Toto povídání si já rozhodně nenechám utéct. Když je vám 50 a začnete běhat, začínáte nový život. Ozdobený pocity rozkoše, které jste dosud nezažili a na to se těším. Úterý 11.10. 17 hodin, knihovna Jana Drdy, náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. V galerii Františka Drtikoa se můžete setkat s Chantal Poulain. Lahodnou francouzštinou zaspívá šanzony a doprovodí je roztomilou češtinou. Pondělí 17. října v 19 hodin, galerie Františka Drtikoa. V posledním týdnu měsíce pro duši se pan Dionýs Bezák bude věnovat tělům. Dionýs Bezák se aktivně věnuje diagnostice a řešení dlouhodobých zdravotních problémů. Využívá čínské i japonské medicíny a můžete se s ním setkat v úterý 25. října v 18 hodin v knihovně na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. A ještě pořád to není všechno, ještě jsou tu 3 pozvánky a jedna je hezčí než druhá.
Ve čtvrtek 13. října bude přednáška o historii Příbrami, nazvaná Na památku ze Svaté hory. Doktorka Lenka Blašková z Hornického muzea bude, věřte, že velmi krásně vyprávět o vlivu svatohorských poutí na město Příbram a jeho obyvatele v letech 1647 až 1950. V sobotu 15.10. půjdeme po stopách Jaroslava Vrchlického a Julia Zéra s paní Editou Vaničkovou Makosovou. Literární vykázka začne před knihovnou ve 14 hodin a bude trvat asi hodinu. No a úplně na závěr pozvánka na literární podvečer. Hostem bude novinářka, spisovatelka, propagátorka vědy a také cestovatelka paní Věra Nosková. Věra Nosková sebou přinese fotografie ze své poslední cesty do Vietnamu. Toto setkání proběhne ve čtvrtek 20. října v 17 hodin v knihovně Jana Drdy. Tak a to je skoro všechno. Úplně všechno je na webu a na plakátech. Těšíme se na vás.